Boris Polevoj, příběh opravdového člověka. Část sedmá. Těžký granát, který vybuchl pod pásy, převrátil tank a snad vzdušnou vlnou, snad vyhozeným sněhem a pískem se oheň udusil. Gvozděva vytáhli z tanku popáleného. Seděl ve věži vedle zabitého střelce, kterého vystřídal v boji. Teď už druhý měsíc zápasil tankista mezi životem a smrtí bez naděje na zlepšení. O nic se nezajímal a někdy za celý den nepronesl jediného slova. Svět těžce raněných je obvykle ohraničen stěnami nemocničního pokoje, kde si daleko bouří válka. Dějí se věci veliké i nepatrné, borácejí vášně a každý den se zaznamenává novým vrypem do duše člověka. Do světnice těžce raněných nesmí vnikat život vnějšího světa a vnější bouře sem zaléhají jen vzdáleným temným ohlasem. Nemocnitní pokoj žil tudíž svými drobnými událostmi. Zaprášená a ospalá moucha, která se objevila bůh ví, odkud na okenním skle zářátém sluncem, to je udál. Nové střevíčky s vysokými podpatky, již si dnes vzala sestra Klaudia Michajlovna, protože půjde přímo z nemocnice do divadla, to je novinka. Kompot ze sušených švestek, který se dnes podával na místo merunkového želé, již se už všem přejedlo, je námět k dlouhému rozhovoru. Ale to stále přítomné, co v nemocnici naplňovalo těž sraněnému mučivé dlouhé dny, co poutalo k sobě jeho myšlenky, byla jeho rána, která ho vytrhla z řad bojovníků, z těžkého života v poli a uvrhla sem na měkkou a pohodlnou postel, která se ale všem záhy znelíbila. Usínali s myšlenkou na ránu, zlomeninu či nádor. Viděli je ve snu a když se probouzeli, už nedoškavě zjišťovali, zmenšili se otok zmizel-li zánět, kleslali či stoupla horečka. A jako si v nočním tichu napjatý sluch z desetira, z desatero každý šramot, tak i zde toto neustále soustředování na nemoc činilo rány ještě bolesnějšími a nutilo i lidi tvrdé a pevné vůle uvyklé dívat se klidně smrti v tvář, aby se strachem zachycovali každý stín v profesorově hlasu a s bušícím srdcem se dohadovali z tváře Vasilije Vasiljeviče, co soudí o průběhu jeho nemoci. Kukuškin reptal neustále a vstekle. Pořád se mu zdálo, že dlahy nejsou položeny jak náleží, že jsou příliš sevřeny a protože mu kosti srostou nesprávně a budou se muset lámat. Tankista Gríša Gvozděv mlčel, pohoroužený do svého smutného polospánku. Ale každý mohl pozorovat, s jakou dychtivou netrpělivostí prohlíží své temně rudé tělo, z něhož v cárech vysela popálená kůže, když mu Klaudia Michajlovna při převazování házela celými hrstmi na ránu vazelinu a jak ve středu naslouchá hovoru lékařů. Štěpán Ivanovič, jediný, který se mohl pohybovat. Šoura je se ovšem skroucen jako preslík a chyta je se za čela postelí, aby neupadl. Neustále se komicky vstekal na tu pitomou pomu a na ten sakramentský radikulát, který mu zůstal po otřesu. Meresjev pevně skrýta, skrýval své trápení. Předstíral, že ho rozhovory lékařů nezajímají ani zamák. Ale pokaždé, když musil na elektrizaci a viděl, jak pomalu, ale neúprosně stoupá na nohou zrádné hnědočervené zbarvení, rozšířili se mu oči hrůzou. Začal být neklidný, zasmušilý. Neobratný sousedů žert, záhyb na prostěradle, kartáč, jenž upadl staré uklízečce, Vzněcovaly v něm výbuchy hněvu, který jen s námahou ovládal. Pomalu se zvyšující, přesně dodržované dávky nemocniční stravy rychle obnovovaly jeho síly, a jeho vyzáblost už nevyvolávala při převazu nebo ozářování úděs na tvářích mladičkých prantikántek. Ale tou měrou, jak sílil jeho organismus, zhoršovalo se to s nohama. Rudá barva už překročila nárt a rozlézala se po kotnicích. Prsty ztratili už úplně citlivost a když do nich píchali špendíkem, necítil bolest. Šíření otoku se podařilo zastavit jakýmsi novým způsobem, jenž měl podivné jméno blokáda. Ale bolest se stupňovala. Stávala se zcela nesnesitelnou. Ve dne ležel Alexej tiše, s tváří zabořenou do podušky. V noci mu Klaudia Michajlovna vstřikovala morchium. Stále častěji a častěji se teď ozývalo v rozhovorech lékařů těsivé slovo amputace. Vasilij Vasiljevič se zastavoval občas u lůžka a dotazoval se. Tak co, čtvrnožce, svědí to? Co kdybychom to odřízli, co myslíš? Alexej stuhl. Všecko se v něm sevřelo. Stiskl zuby, aby nevykřikl, jen vrtil hlavou. A profesor zlostně brumlal. Tak jen trp, trp, kozáček, když jinak nedáš. Zkusíme ještě tohle. A předepsal zase něco nového. Dveře za ním zaklaply, na, na chodbě se vzdalovaly kroky lékařů a Meresev ležel se zavřenýma očima a přemítal. Ach, vy moje nešťastné nohy. Což pak má opravdu zůstat mrzákem bez nohou? Má chodit na dřevěných špaličkách? Jako starý převozník strejda arkaša v jeho rodném kamišinu a při koupání také odpínat dřevěné podstavce, nechávat je na břehu a porukou se plazit do vody. Toto trápení se prohlibovalo ještě jednou okolností. Hned první den v nemocnici pročítal dopisy z kamišinu. Maličké trojúhelníčky matčinných dopisů obsahovaly jako všecká mateřská psaní krátká sdělení do poloviny samé pozdravy příbuzných a známých a dále konejšivá ujišťování, že doma je chvála Bohu všechno v pořádku a že on, Aljoša, se nemusí o nic strachovat a v druhé polovině samé prozby, aby na sebe dával pozor, aby se nenastydl, nelezl, kde je nebezpečí, aby měl na paměti německou zákeřnost, o níž matka dost a dost slyšela od sousedek, a aby si nepromáčel boty. Dopisy byly všechny stejné. Jen v jednom matka oznamovala, že s tou a s tou sousedkou dlouho hovořila o Alekseji. V druhém si zase dělala starost o starší syny, kteří byli na frontě někde na jihu a dávno už nepsali. Ale v posledním sdělovala, že se jí zdálo, jak se k ní sjeli o Velké vodě všichni synové. Bylo to, jak by se vraceli ze šťastného rybovolu, rybolovu, a to i s neboštíkem otcem, a jak je všechny pohostila oblíbenou rodinou lahůdkou, pirohem plněným rybou a že její sousedky vyložili sen takto. Při některý ze synů určitě přijede domů z fronty. Stařenka prosila Alexeje, aby požádal velitele, zda by ho nepustil alespoň na den domů, aby ho viděla. V modrých obálkách, popsaných velkým okrouhlým žákovským písmem, byly dopisy od děvčete, s nímž Alexej chodil do FZU. Jmenovala se Olga. Pracovala teď jako technička na kamišinském dřevoobráběcím závodě, kde on jako mladý chlapec býval kovosoustružníkem. Dívka mu nebyla jen milým druhem z dětství. I v jejich dopisech bylo něco neobvyklého, zvláštního. Nenadar moje četl vždy několikrát po sobě, vracal se k ním znova a znova a hledal za nejprostšími slovy jakýsi jiný, skrytý, nescela mu jasný, radostný význam. Psala, že má plnou hlavu starostí, že teď ani nechodí domů spát, aby nestrácela čas, že nocuje v kanceláři a že by Alexej teď ani nepoznal svůj závod a byl by velmi překvapen a měl velkou radost, Kdyby jen tušil, co se tam nyní vyrábí, pak se zmiňovala, že ve vzácných volných dnech, které mívá na nejvýš jednou za měsíc, chodí k jeho matce, že se stařence nedaří dobře, protože nemá zprávy o starších synech, že se jí těžce žije a že v poslední době začala hodně postonávat. Prosila ho, aby psal matce častěji a více a aby ji neznepokojoval špatnými zprávami, že je nyní snad jedinou její radostí. Když už pokolikáté četl Olžiny dopisy, prohlédl matčinu lest se snem. Uvědomoval si, jak na něho matka čeká, jak na něho spoléhá. A věděl také, jak hrozně se jich obou dotkne zpráva o jeho neštěstí. Dlouho rozvažoval, co má dělat. A neměl dost odvahy, aby napsal domů pravdu. Rozhodl se, že ještě počká a napsal oběma, že se mu daří celkem dobře a že byl převelen na klidný úsek. A aby odůvodnil změnu adresy, sděloval jim, že slouží teď v týlové jednotce, že mu byl svěřen zvlášť důležitý úkol a, jak se dá očekávat, zůstane zde ještě nadlouho. Ale nyní. Když se v rozmluvách lékařů ozývalo slovo amputace, stále častěji, zmocňovala se ho úzko. Má se vrátit do kamišina jako mrzák? Jak ukáže Olze své zmrzačené nohy? Jaká hrozná rána to bude pro mámu, které zmizely na frontách všichni synové a teď čeká domů jeho, posledního? Tak přemítal v mučivém, teskném tichu nemocničního pokoje, naslouchaje, je, jak pod nepokojným kukuškinem vstekle sténají péra madrací, jak tankista bezeslov vzdychá a jak Štěpán Ivanovič, který trávil u okna celé dny zkroucen jako preclík, bubnuje prsty na okénisko. A on to trace. Ne, jenom to ne. Raději už smrt. Jaké chladné, bodavé slovo to je. Amputace. Ale ne, k tomu nedojde, přemýšlel Alexej. To hrozné slovo se mu spojovalo ve snu s podobou jakéhosi ocelového, beztvarého pavouka, který ho drásal ostrýma, článkovanýma nohama. Kapitola 3. Týden žili obyvatelé dva a čtyřicítky ve čtyřech. Jednou však přišla ustaraná Klaudia Michajlovna, se dvěma zdravotníky a oznámila pacientům, že se musí uskrovnit. Postel Štěpána Ivanoviče posunuli k jeho velké radosti těsně k oknu. Kukuškina přestěhovali do kouta vedle Štěpána Ivanoviče a na uvolněné místo postavili pěkné nízké lůžko s měkkou pérovanou madrací. To přivedlo Kukuškina z míry. Zbledl. Začal tlouci pěstí do stolku pysklavým hlasem nadával sestře i samému Vasilí Vasilieviči, rozil, že si bude stěžovat, že to napíše nahoru a tak se rozzuřil, že div nehodil šálkem po ubohé Klaudii Michailovně. Snad by to byl dokonce udělal, kdyby ho byl Alexej vstekle nezakřikl, blízka je zle svýma cikánskýma očima. A právě v té chvíli přinesli pátého. Byl asi velmi těžký neboť nosítka se pod ním hluboko prohýbala a hlučně poskřipovala do taktu, jak je zdravotníci nesli. Na poštáři se bezmocně kumá, kumky má celá kulatá, veliká, dohola ostříhaná hlava. Široká, žlutá, jako z vosku odlitá, zduřelá tvář byla bez života. Na masitých bledých rtech stůl vrýraz utrpení. Zdálo se, že nemocně je bezvědomý. Ale jakmile postavili nosítka na podlahu, i hned otevřel oči, styčil se na lokty, zvědavě se rozhledl po pokoji, mrkl na Štěpána Ivanoviče jako na starého známého a zakašlal hlubokým basem. Jeho velké, mohutné tělo utrpělo asi těžký otřes a nyní měl silné bolesti. Meresjev, jemuž se ten statný, celý oteklý člověk zalíbil na první pohled, díval se nevraživě na to, jak se dva zdravotníci, dvě ošetřovatelky a sestra společně namáhají, aby ho pozvedli na postel. Viděl, jak mu tvář prudce zbledla a pokryl se potem, když neobratně hnulí ho těžkou, oteklou nohou, nehybnou jako kláda, jak mu bolest skřivila pobledlé rty, ale nemocný jen zaskřípal zuby. Když se ocitl na lůžku, uhladil na přikrývce okraje po vlaku, na noční stolek vyrovnal přinesené knížky a sešity, a na spodní desku rozestavil v přesném pořádku zubní pastu, kolinskou vodu, holící přístroj a krabičku s mídlem. Pak přehlédl okem hospodáře celé své dílo a bez přechodu, jako by se tu naráz cítil doma, zahučil hlubokým, hlaholným basem. Tak, abychom se seznámili. Plukovní komisař Semyon Voroběv. Jsem člověk klidný, nekouřím. Prosím, abyste mě přijali do svého kruhu. Klidně a se zájmem si prolížel své sousedy a v na sobě zachytil pozorný, spitavý pohled jeho úzkých, zlatavých, neodbitných očí. Nepřišel jsem k vám na dlouho, nevím jak kdo, ale já nemám chuť si tu dlouho poležet. Čekají na mne moji kavaleristé, až projdou ledy a vyschnou cesty, zase hajdy do toho, jako v té písnice, my jsme slavná rujá jízda. Co? na šťavnatým veselým basem. Jeho zvuk naplnil celou světnici. My všichni tu nejsme nedlouho. Až se hne let, hajdy, a taky pojucháme. No napřed, rovnou na padesátku. Ozval se vstekle kukuškin a obrátil se prudce ke stěně. V nemocnici padesátka nebyla. Pacienti tak mezi sebou nazývali umrlčí komor. Komisař o tom ještě asi nevěděl, ale pochopil hned chmurný smysl žertu. Neurazil se. Jenom s údivem pohledl na Kukuškina a zeptal se, a kolik je vám let, drahý příteli? Ech, vousáči, vousáči, nějak rychle jste ze stál. Kapitola čtvrtá Od chvíle, kdy se ve 42. objevil nový nemocný, kterého začali všichni mezi sebou nazývat komisařem, Změnil se náraz celý její život. Ten těžký, nehybný člověk se hned na druhý den se všemi skamarádil a jak se o něm vyslobil Štěpán Ivanovič, dovedl si ke každému najít cestičku. Se Štěpánem Ivanovičem se dosyta narozprávěli o koních a lovu. Oba byli velkými znalci v tomto oboru a honbu milovali nade všecko. S Meresjevem, který měl hluboký zájem o vojenské věci, se úporně přel o moderní způsob užití letectva, tanku a jezdectva, přičemž vášnivě dokazoval, že letectvo a tanky jsou nesporně znamenitá věc, ale i kůň, že není dosud přežitkem a to, že se ještě ukáže, a kdyby se jezdecké jednotky náležitě zmodernizovaly a zesílili technikou a na pomoc starým sekáčům se vychovával smělý podnikavý dorost, naše jezdectvo by ještě udivilo svět. Dokonce i s mlčenlivým tankistou se dohovořil. Ukázalo se, že divize v níž byl komisařem bojovala u Jarceva a potom na Duchovsku, kde se zúčastnila slavného Konivova proti úderu tam, kde se tankista se svou skupinou probil z obklíčení. A komisař, všecek zaujat, připomínal oběma známá jména vesnic a vypravoval, jak a kde dostali hitlerovci výprask. Tankista stále mečel, ale neodvracel se už jako dříve. Do tváře mu nebylo pro samé obvazy vidět, ale pokivoval hlavou na souhlas. Kukuškin se změnil jako zázrakem, když ho komisař vyzval, aby si s ním zahrál partii šachů. Šachovou desku postavili poručíkovi na, na lůžko a komisař hrál na slepo. Vleže se zavřenýma očima, rozbil na padrť svárlivého letce a tím si ho navždycky získal. Komisařův příchod vyvolal ve 42 podobné oživení, jaké tu zavládlo vždy z rána, když ošetřovatelka otevřela okna a do nudného nemocničního ticha vtrhl veselý hlub ulic a svěží vlhký vzduch moskevského předjaří. Komisař se o to nikterak nesnažil. Žil prostě dál, jako by nebylo nemoci, žil dychtivě a plně a zapomínal, nebo se nutil zapomínat na své neduhy. Když se ráno probudil, usedl na lůžku, natáhl ruce vzhůru, rozpažoval, naklánil se a opět přimoval s rytmickými pohyby hlavy. To byla jeho raní půlhodinka. Kmití žádal vždycky studenou vodu, Dlouho se máchal v umyvadle a hlučně pofrkával. Pak se utíral ručníkem tak horlivě, až celé jeho oteklé tělo zčervenalo a všichni dostali mimo chudí dělat to po něm. Když přinesli noviny, vytrhával je nedočkavě sestře z ruky a chvatně předčítal nahlas zprávy sovětské informační kanceláře z fronty a potom už pomaleji a důkladně reportáže z války. A jak dovedl číst? Četl podle svého, se zvláštní živostí. Najednou začal pošet mu opakovat místo, když se mu zvlášť zalíbilo a bručil si k tomu své správně. Něco důrazně sem potrhával a nebo náhle nakvašeně vyjel. Že, prašivý pes, sázím svou hlavu proti láhvě piva, že na frontě ani nebyl takový darybák a přece píše. Jednou se velmi dopálil na jakéhosi prohalého novináře. I hned napsal na redakci listu rozhořčený dopis, němž dokazoval, že takové věci se ve válce nestávají. To, že je vyloučeno a žádal, aby neomaleného lháře vyhodili. Často se zamýšlel nad novinami, leže na posteli, opřený o polštář, se široce rozevřenýma očima, nebo začíná náhle vyprávět zajímavé příběhy o svých kavaleristech, kteří, jak vykládal, jsou samý chrabří molodci, hoš jako jedle, a pak se znova dával do čtení. A podivná věc. Tyto jeho poznámky a lirické přechody nikterak nepřekáželi posluchačům, nerozptilovali jejich pozornost, nýbrž naopak pomáhali postihnout smysl toho, co vlastně četl. Dvě hodiny denně mezi obědem a léčebnými úkony se učil německy. Opakoval slovíčka, sestavoval věty a tu se stávalo, že se náhle zamyslil nad výrazem cizího jazyka a pravil. Jestli pak víte, chlapci, jak se řekne po německu kuřátko, kýchlchen, pěkné, co? Kicholchen. To je takové malinké, hebonké, nadýchané. A zvoneček. Víte, jak se řekne? Glekling. Zvučné slůvko, že? Jednou už to Štěpán Ivanovič nevydržel. A nač potřebujete soudruhu plukovní komisaři Němčinu? Nač se s tím zbytečně trápíte? Měl byste si raději šetřit cíly. Komisař polel bystře na starého vojáka. Eh, vousáči, co pak to je pro ruského člověka život? A jak se dohovořím s Berlíňáky, až se tam dostaneme? Podle tebe asi po Tatarsku, ne? Štěpán Ivanovič, který seděl na lůžku u, komisaře, chtěl asi oprávněně namítnout, že fronta je zatím jen kousek od Moskvy a k Berlíňákům je to ještě hezky daleko. Ale komisařův hlas zněl s tak veselou přesvědčivostí, že voják jen polkl a věcně dodal. No, to se ví, že ne, po Tatarsku. Ale přece jen byste se měl šetřit po takovém úrazu. I nech toho, vousáči, kopřivu nás nespálí. Nikdo z nemocných nenosil plnovous. Komisař však každému říkal vousáči. Neznělo to od něho urážlivě, ale naopak s dobromyslnou šprýmovností. A všem, jakoby se tím žertovným oslovením ulekčilo na duši. Alexej pozoroval komisaře po celé dny a snažil se přijít na kloup tajemství jeho nevyčerpatelné dobré nálady. Komisař nesporně velmi trpěl. Stačilo, aby usnul a přestal se kontrolovat a hned začínal sténat, zmítat se, skřípat zuby a tvář se mu stahovala čečí. Věděl asi o tom a snažil se, aby ho vedne nepřemohl spánek. A proto si nacházel vždy nějaké zaměstnání. Když bděl byl velmi klidný a vyrovnaný, jako by nebylo mučivé nemoci. Pomalu, rozvážně, rozmluval s lékaři, vtipkoval, když mu ohmatávali a prolíželi bolavá místa. A jen podle toho, jak mačkal v ruce prostěradlo a jak mu vystopovali na nose perličky potu, dalo se soudit, s jakým úsilím se přemáhá. Letec nechápal, jak může ten člověk překonávat tak silné bolesti, kde se u něho bere tolik energie, tolik bodrosti a životnosti. Toužil tomu porozumět tím více, neboť sám už nemohl přes stále zvyšované dávky narkotik v noci spát a někdy proležel až do rána s otevřenýma očima, se zuby zaťatými do pokrývky, aby potlačil sténání. Stále častěji, stále naléhavěji ozývalo se nyní při prohlídkách zlověcné slovo amputace. Alexej cítil, že se hrozný den neúprosně blíží. A řekl si, že život bez nohou nemá pro něho cenu. Kapitola pátá. Rozhodující den nadešel. Při obchůdce, Vasilý Vasiljevič dlouho ohmatával z černalá, už úplně necitlivá chodidla nemocného, pak se sprutka vstyčil, pohledl Meresjevovi přímo do očí a pronesl. Řezat! Zbledlý letec neměl kdy něco odpovědět, neboť profesor podrážněně dodal. Řezat! A žádné řeči, slyšíš? Jinak je s tebou konec. Rozuměl jsi? Vyšel z pokoje, ani se neohlédl na provázejícího lékaře. Pokoj naplnilo tíživé ticho. Meresjev ležel z tváří jako s kamenělou, oči doširoka otevřené. Jako v mlze se před ním tyčily zmodralé, nestvůrné pahýly převozníkovi. Viděl v duchu, jak se vysvědčený invalida opírá o ruce a leze po čtyřech v mokrém písku k vodě. Jošo, tiše zavolal komisař. Co? Ozval se Alexej vzdáleným, nepřítomným lesem. Musí to být, Jošo. V té chvíli se si zdálo, že on sám a ne převozník, plazí se po pahýlech a že jeho děvče, jeho Olga, stojí na písku v pestrých, větrem rozevlátých šatech, lehounká, rozzářená, hezoučká, kousá se Dortu a s napětím na něho hledí. Musí to být. A och, zavořil tvář do podušky a neslyšně, ale prudce, sa zvlikal. Pláčím otřásal, lomcoval celým tělem. Bylo to hrozné. Štepan Ivanovič pokašláveje se ze zlužka, přehodil si plášť, a zachytává je se rukama očela postelí, šoural se k Meresivovi. Ale komisař jen zavrtěl hlavou. Teď teď pláče, neko na pokoji. A opravdu. Alexej se ulevilo. nedlouho se uklidnil a pocítil dokonce ulehčení, jaké cítí člověk, když konečně rozhodne mučivý problém. <kly> <kly> Mečel až do samého večera, dokud pro něho nepřišli zdravotníci, aby ho odnesli do operačního sálu. V bílé, oslnivě se blížící síni také nepromluvil ani slova. A když mu oznámili, že pro oslabení srdce nemůže dostat narkózu a operace se musí provést pouze při místním umrtvení, opět beze slova pokýval jen hlavou. Během operace nevydal hlásku, nevykřikl ani nezasténal. Vasilij Vasilijevič který prováděl sám tuto jednoduchou amputaci a podle svého zvyku řádně přitom proháněl sestry i lékaře, přikazoval několikrát asistentovi, aby zjistil stav operovaného. Když řezali pilkou kost, vystupňovala se trýzen k nesnesení. Alexej byl však zvyklý znášet bolesti a ani dobře nechápal, co dělají u jeho nohou ti lidé v bílých pláštích s tvářemi převázanými gázem. Spamatoval se až na svém lůžku a první, co uviděl, byla starostlivá tvář Klaudie Michajlovny. Bylo to divné, ale Alexej se na nic nepamatoval. Ba dokonce byl překvapen, proč ta laskavá plavovlasá sestra je tak vzrušena. Proč se na něho dívá znepokojeně a stázavě. Když otevřel oči, Šecka se rozzářila a jemně mu stiskla pod pokrývkou ruku. Jste to ale chlapík, pronesla a nahamátla mu puls. Co to dneska má, nemohl hned pochopit. Cítil, že ho nohy bolí výše než obvykle. Už ne jako dříve tou palčivou bolestí, jež potrhávala ve svědivých svalech, nýbrž nějak tupě a ochaple, jako by byly nad holení pevně převázány provázkem. až Až pojednou uviděl, podle záhybu pokrývky, že má tělo nějak kratší. Jako bleskem se mu vybavila osunující bleskost bělost sálu, nevrlé bručení Vasilije Vasiliječe, tupý úhos v smaltovaném vědru. Už? Podíval se malátně, pokusil se o úsměv a řekl ze stře, tak se mi zdá, že jsem nějak kratší. Úsměv se nepovedl. Byl to spíše úšklebek. Klaudia Michajlovna mu starostlivě uhradila vlasy to nic, to nic, můj zlatý hochu, teď se vám ulehčí. Máte, sestro, pravdu? O kolik kilo? Nesmíte tak mluvit, milí. Takový hrdina. Jiní nadělají křiků, musíme je přivažovat řemeny a ještě držet. A vy ani muk. Ach, ta prokletá válka. V té chvíli se ozval z večerního šera rozlobený hlas komisařů. Co to tam naříkáte jako o punuse? Tady mu sestřičko raději odevzdej dopisy. Ten se má tolik psaní jednou, až člověka jí má závist. Komisař podal Meresjevovi balíček dopisů. Z pluku. Přišli všechny jednou, Přestože byly datovány nestejně. A tak to nyní Alexej ležel s odřezanýma nohama a probíral jedno psaní za druhým. Četl tato poselství od kamarádů, v nich se mluvilo o jiném životě plném nebezpečí, nepohodlí a námahy, o životě, který ho k sobě neodolatelně vábil a nyní byl pro něho nenávratně ztracen. Hltal zprávy o důležitých novinkách i drobné zmínky z pluku, které mu byly zvlášť milé. Se stejně živým zájmem četl, že politický pracovník ze sboru vyzvonil, že pluk má být prý navržen k vyznamenání řádem rudého praporu. Ivančuk dostal hned dvě vyznamenání na jednou a Janšin zabil na levu lišku, která prý neměla ocas a že pro nešťastný zánět o kostice vzal prý za své románek mezi Štěpou Rostovem a sestrou Lenočkou. Na okamžik se v mysli přenese k ním na letiště uprostřed lesu a jezer, jež letci tolikrát proklínali pro nejistou půdu a které se mu teď zdálo to nejlepší na světě. Zabral se tak do čtení, že si ani nepovšiml rozdílu v datování a neviděl, jak komisař zamrkal na sestru. S úsměvem na něho ukázal a tiše ji zašeptal. Vidíte? Můj lék. Ten je nade všecky vaše luminály a veronály. A tak se Alexej nikdy nedozvěděl, že komisař, který předvídal běh událostí, uschoval některé jeho dopisy, aby, až přijde rozhodný den, zmírnili zlý úder přátelskými zvěstmi kamarád. Komisař byl starý voják. Znal čarodějnou moc těch naspěch popsaných kousíčků papíru, které na vojně znamenají někdy více než léky a suchary. V dopisu Andreje Dechtěrenka, psané obroublými nehledanými slovy, jako byl on sám, našel složený lístek papíru, popsaný drobnými kroucenými písmenky hýřící množství vykřičníků. Soudruhu nadporučíku, to není hezké, že nedržíte slovo. V pluku na vás moc často vzpomínají a nelžu vám, že mluví jen o vás. Nedávno, řekl soudruh velitel pluku vídelně. ale ksej to je chlapík. A to přece víte, že to říká jen o těch nejlepších. Vraťte se brzo, všichni na vás čekáme. Lolia z jídelny vám vzkazuje, že vám teď bude bez řečí dávat třeba 3 porce masa, i kdyby měla za to vyletět. Jenom to není od vás hezké, že nedržíte slovo. Ostatním jste přece napsal, jenom mě ne. To jste pěkný kamarád. Mne to moc mrzí a proto vám nepíšu zvlášť, ale vy mě napište, prosím, pro mě zvlášť. Jak se máte a jak tam žijete? Pod tímto zábavným saničkem byl podpis Meteorologická četařka. Meresiv se usmál, ale jeho pohled padl na slova Vraťte se brzo, všichni na vás čekáme. Jež byla v psaní podtržena. Stýčil se na lůžku a jako by hledal v kapsách ztracený průkaz, matal křečovitě rukou tam, kde měl kdysi nohy. Ruka nahmatala prázdné místo. Teprve v té chvíli si Alexej plně uvědomil všechnu závažnost své ztráty. Nikdy se už nevrátí k pluku, k na frontu. Nikdy už nezvlétne do vzduchu a nepůjde do leteckého boje. Nikdy. Teď je invalida, zbavený milovaného zaměstnání, přikovaný na jedno místo, přítěž v domě, zbytečný v životě. To se nedá nijak napravit. A tak to zůstane až do Kapitola 6. Po operaci se stalo s Alexejem Merešivem to nejhorší, co se může v takové situaci přihodit. Uzavřel se sám do sebe. Nenaříkal, neplakal, nezožil. Mlčel. Po celé dny ležel nehybně na zádech, a upřeně pozoroval stále touž klikatou prasklinu na stropě. Když na něho mluvili, odpovídal jen ano nebo ne, často i nevhodně, a pak zase zmrkl s pohledem upřeným na tmavou prasklinu na omítce, jako by to byl tajemný hieroglyf, na jehož rozluštění závisí jeho život. Pokorně plnil všechny příkazy lékařů. Odevzdaně polikal všechny léky, které měly předepsány. Mdle, bez chutí obědval a i hned se zas ukládal na záda. Hej, vousáči, o čem to mudruješ? Volával na něho komisař. Ale se k němu obracel hlavu s tak nepřítomným výrazem, jako by ho snad ani neviděl. Jášku, na co zas myslíš? Na nic. Jednou zašel neočekávaně do pokoje Vasilij Vasilijevič. Tak co? Jak se máme? Bohatý raní necekl teď už ti to brášku věřím, že si celých osmnáct dní lezl po čtyřech pryč od Němců. Už jsem měl za svého živobytí hezkou řádku s vojáků, vojáků v rukou, ale takového jako ty jsem ještě neřezal. Profesor si zamnul své rozpukané ruce s nechty rozleptanými sublimátem. A co se kaboníš? Tady o něm, o něm pěju chválu a on se vračí. Před tebou, Stojí divizní generál zdravotnické služby. Nařizuju ti, aby se zasmál. Merec je s námahou roztáhl rty do prázdného, panácovitého úsměvu a myslel si. Jen kdybych to byl věděl, že to takhle dopadne, to bych byl nalezl. Vždyť se měl v té pistoli ještě tři náboje. Komisář přečetl z novin reportáž o napínavém leteckém boji. Šest našich stíhačů, bojujících proti 22 německým, se střelilo osm cizích letounů a sami ztratil jen jeden. Komisař předčítal zprávu s takovým potěšením, jako by to byli jeho kavaleristé, kteří se vyznamenali, a ne ti neznámí letci. Ba i Kukuškin se rozeřál, když se přeli v prudké debatě, jak se to asi přihodilo. Alexej poslouchal a myslel si, být tak na jejich místě létají, bojují a já. Já už se nikdy do vzduchu nedostal. Zprávy sovětské informační kanceláře z fronty byly stále stručnější. Ze všeho bylo zřejmé, že se někde v týlu rudé armády už svírá mocná pěst, aby znova udeřila. Komisař se Štěpánem Ivanovičem odbornicky rozvažovali, kde asi úder dopadne a co přinese Němcům. Ještě nedávno býval Alexej první v těchto rozhovorech teď se snažil vůbec neposlouchat. Cítil také, že události dozrávají. Tušil blízkost obrovských, snad rozhodujících bojů. Avšak myšlenka na to, že kamarádi a možná, že i Kukuškin, který se rychle zotovoval, docela určitě se jich zúčastní, zatímco on je odsouzen, aby živořil v týlu. A že se to nějak nedá změnit, byla pro něho tak hořká že když komisař četl noviny nebo se začínalo mluvit o válce, Alexej si zakrýval hlavu přikrývkou a ucpával si uši, aby neviděla, neslyšel. A hlavou se mu neustále honila myšlenka. Ten, kdo je zrozen, aby se plazil, nemůže létat. Klaudia Michajlovna přinesla několik větviček kvetoucí vrby, jež se nějak dostali do ponuré válečné Moskvy, přehrazené barikádami. Každému postavila na noční stolek do skliničky po proutku kočiče. Z červenavých proutečků se stříbro sametovými kuličkami zavanula taková svěží vůně, jako by do dva vstoupilo samo jaro. Všichni byli toho dne radostně vzrušeni. I mlčenlivý tankista zabručil několik slov do svých obvazů. Alexej ležel a přemítal. V kavišině se teď řinou podél chodníku z měklých blátem po blízkavém buližníku jízdní dráhy kalné potůčky. Rozpařená země voní. Je cítit vláhou a koňským nojem. Za takového dne stáli s Olgou na strmém břehu Volhy a pod nimi po celé nedozirné šíři řeky ve slavnostním tichu Znějícím jen síbenými zvonečky z křivánků pluli nehlučně ledy. Zdálo se mu tenkrát, že to nejsou ledy unášené proudem, nýbrž, že oni dva s Olgou tiše plují stříc rozbouřené, rozvodněné řece. Stály mečky a viděli před sebou tolik štěstí, že se jim nad volným prostorem Volhy na jarním prudkém větru nedostávalo vzduchu. A teď, teď je konec. Ona se od něho odvrátí. A i kdyby se i neodvrátila, což může on přijmout takovou oběť, což může připustit, aby Olga, taková jasná, půvabná, stepila, šla vedle něho, belhajícího se na pahýlech, a tak poprosil sestru, aby odnesla z jeho stolku tu prostinkou připomínku jara.